Ahoj, zdravím všechny diváky Skutečného života, vítám vás u dalšího vysílání. Já už jsem měl teď v plánu několikrát točit něco s akcí, ale jak jsem si odvyk, tak jsem zapomněl vždycky kameru doma. Ale tentokrát jsem ji nezapomněl, s kamarádem a s rodinkou jsme vyrazili do Bráníka na Laser Game, kde už jsme několikrát byli. Je to tady moc hezký, tak se můžete se mnou podívat, jaký to tady bude a my si jdeme zastřílet. Jo, my jsme si dohráli, bylo to tady super, užili jsme si to, dali jsme nějakých 8 her, pak jsme ještě zablbili na nějakých automatech. Lidi v pohodě, vyplatí se si, myslím, tady jít ve více lidech, protože to je větší sranda. Hodně jsme vždycky hráli jeden na jednoho, ale tentokrát jsme dali tu druhou hru týmy a myslím, že to bylo zábavnější v rámci nějaký kooperace nebo něčeho podobného. Laser Game už jsme vyzkoušeli spoustu a za mě tady ten bráníkovej nebo bránický Mercury se to jmenuje, jestli se nepletu, tak je asi nejlepší, kde jsme jakoby byli. I z hlediska prostředí a finančně si myslím, že to taky není čílenýho, co vás zrujnuje, takže jestli chcete, myslím, že budete milé překvapení i co se týká nějakého jako i fyzického vydání nějakých sil, protože člověk se opravdu zahřeje, zapotí, docela cítíme všichni nohy, takže i v rámci nějakého pohybu to je super, protože vás to prostě honí, nechcete být střelený, chcete někoho trefit a pro rodinu nebo pro kámoše. Si myslím, že opravdu fajn zábava. Že neváhejte, když tak navštivte. Kdybyste náhodou měli nějak sami zajímavý koníček, případně něco by vás třeba bavilo, tak mě neváhejte napsat. Já milé rád za váma přijedu a něco s váma vyzkouším, protože dneska původně bylo v plánu, že pojedeme na horolezeckou skinu, kde mě právě jeden divák pozval. Bohužel mu do toho něco vyšlo, tak jsme to museli právě jako vynahradit programem, že jsme byli do toho Laser Gameu, když jsme byli pohromadě a domluvený na nějaký takovýhle akce, takže kdybyste vy sami měli nějaký zajímavý koníček,
nějaký netradiční, anebo klidně i tradiční, klidně mi napište, já to s váma rád zkouším, rád natočím něco, zažiju dalšího, takže mi případně neváhejte kontaktovat. Mějte se moc hezky a brzy u dalšího videa zase na viděnou. Ahoj.